Mostecká malířská sympozia mají už mnohaletou tradici. Podle místa konání nesou název Barevný Benedikt. Taky letos se zde na přelomu července a srpna na týden sešli malíři z celé republiky a tvořili. Ocenili skvělou atmosféru i báječné zázemí, které zajistila kulturní komise města. Naprosto přesně to popsal umělec, který absolvoval všech dosavadních 10 ročníků a cítí už se jako inventář této akce. Je tady prostor pro práci a takovýto společenství stejně postižených a podmínky úžasný, takže užívám si tu tvorbu a radost tím spojenou. Co se týče inspirace a námětů, mají malíři volnou ruku a tvoří to, co je jejich srdci nejbližší. Náměty střídám a letos mám období vztahu mezi mužem a ženou a vlastně si hraju jenom s barvama, se světlem, se stínem, s tvary. To je inspirace ze Starého Mostu a z Drážďan. Jako obě mají stejný osud, byli zbořený jako. Vyvrcholením sympozia byla velká vernisáž vzniklých děl spojená s jejich dražbou. Zájemců se sešlo až nečekaně hodně. Vyvolávací a nabídkové ceny se psaly na dražební lístky u konkrétních obrazů. Hlavním posláním malířských sympozií je ale ještě jiný princip. Více takovýchto akcí do Mostu přiláká nejen mostecké lidi, ale určitě lidi i ze širokého okolí a právě třeba umělce. Máme tady mladou umělkyni z Prostějova, takže to si myslím, že je i ten důvod, že se o tom Mostě bude mluvit v uvozovkách více kladněji. A že to přinese do Mostu například nové umělce a ti mohou vlastně o našem městě vyprávět mnohem líp, než jak známe. A tak se dá říct, že Most je nejen městem sportu, ale jistě i městem kultury a umění.